Já z těch stromů nečerpám energii, jen občas pohledím po kůře takový, který mi připadá krásný. Své názory si nepřipravuju v okamžiku, kdy dělám rozhovor nebo píšu knihu. Ty musí mít jasné už dávno předem. Naše politika je šedivá a nudná a lidi už mají dost zlodějin a skandálů. Lepší než proklinat tmu je zapálit alespoň jednu svíčku. Kdo si nevěří, neměl by do politiky vůbec vstupovat. Dělat si legraci z druhých je možné jen tehdy, když si ji děláte i sám ze sebe. Moje nejhorší vlastnost je důvěřivost, ale možná je i moje nejlepší. Vždycky jsem žil tak, abych se za sebe nemusel stydět a aby se za mě nemusela stydět ani moje dcera Kateřina. Každý prezident má pracovat pro budoucnost. A budoucnost, to jsou i naše děti.